Na prohlídce Jeep Wrangler, najeto 75 000, 2.8 nafta, CRDčko. Auto vypadá slušně, bez úniku oleje. Samozřejmě má to nějaké stáří, takže tady najdeme nějaké retuše, jo, zatírané nějakou barvičkou. Jo, pneumatiky jsou z roku 2015, tlumiče jsou v pořádku, nevidím tam žádný únik ze spodu, tady když se můžete podívat, to je lehce oťukané od kamínku, jo, začínají reznout hlavičky šroubů, je to mírně oxiduje, je úplně běžná věc u těchto aut. Jo, je to prostě jináčí auto než klasické, když se podíváte, že tady jdou vidět ty body a takto, to je taková specialita těchto aut. Jo. Stejné auto, střecha vlastně tady se dá oddělávat, děláte jenom západky a otevřete bez problému. Vevnitřku to je nezničené, servisní knížka je pravidelně vedená, možná menší oděrky tady. Tady zase poškrábaný škrábanec na tapecírungu, tady taky. Ale jinak do auta určitě neteče, jo, což bývá častý problém u těchto vozů. Jo, krásné, voňavé, jo, ještě delší dobu stojí, jo, žádná plíseň, nic podobného tady není. Jo, na oknách jsou všude čtverky, je číslo výroby. Jo, auto je v provozu 2016, takže to je asi 14. Jo, jenom pravé zadní dveře, tam mají 15, takže vypadá to, že tam byla nějaká výměna. Tady když se podíváme, pozatírané, jo, ta odřenina, zase tady je to od kamínku, jo, tady toto, nevím, jestli to vidíte, ale je to docela dost, se mě to štvalo, jinak auto je dost špinavé. Zase tady vidíme ty šroubky, tak reznou, tady kousek do toho spoju. Jo, pneumatiky jsem říkal, 2.15 výroba, kotouče vzadu jsou lehce orezlé, mají hránku, nevím, jestli to půjde vidět. Jo, podvozek ze spodu běžně orezlý, tady vidíme, možná ten tlumič vypadá strašidelně, ale nic strašného. Na diferenciálu začíná mírně prolínat olej. Jo. Jo, tady máme příslušenství k tomu. To možná menší škrábance tady, ale nic strašného. Tady, když se podíváme na sedačce, asi odčištění. Jo, ten vlast je takový postavený, načepířený. Jo, tady zase plastové nápolí, jo, ty lemy zase pozatírané tady. Jo, je to odrané, jo, oťukané od kamínku. Tady ještě víc. Zase šrouby. Tady ten spoj začíná korodovat. Dejme tomu. Jo, ty kotouče. Jo, ale jinak auto vypadá pěkně. Tam servisní knížka teda je. Ale máme tady záznam 25 000, 36, pak je tady provedeno při 33 a 38. Takže 38 je poslední servis, servisováno v Praze a tady je poslední výměna oleje. Tak auto jsem ještě nestartoval. Jo, zase tady možná zase oděrky nějaké. Jo, a jak jsem říkal, na tomto okně, jo, všude jsou čtverky, takže 2014 výroba a tady jsou 15, jedno i druhé. Jo, lakované nevypadají. Jo. Mírně oťukané, zase ty šroubky tady.